Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa, ale tentokrát to nebude přečteno, ale bude to knižní výzva, kterou jsme si dali s Ondrou z kanálu Incognito Reader. A dali jsme si dvě knížky, které přečteme oba dva z naší knihotéky, a byla to knížka Vlk a knížka Nejsem z ledu. A my se teďka o těch knížkách pobavíme, ale na mojem videu se teda pobavíme asi o knížce Vlk. Vlk padl na mě teda. A za chvilku určitě zjistíte, proč padl na mě. Ondra tady sedí vedle mě. Zdravím. A já mu teďka dám trochu prostor. Tak co tomu říkáš? Tak... Pokud teda se tady někdo diví, proč nejsem vidět, tak stačí se podívat na můj kanál a tam to pochopíte, jen tak pro začátek. No a Vlk. No, tak řekneme, o čem to je. No tak, ty, já, říct, dobře, že no. Takže je to prostě příběh o tom, že je rodina, která se z nějakého důvodu přestěhuje z Londýna na svůj venkovský dům, nebo spíš sídlo, a najdou tam prostě něco, co je vyděsí, protože to je spojený s jejich minulostí. A potom k ním domů dorazí dva policisti, kteří vyšetřují zločin, který se stal nedaleko. No a celý se to tak jako postupně zvrhne. Já bych asi víc neříkal. Ono se tam asi víc už úplně říct nedá. Já bych asi dodala jenom, že tady tato knížka je 7. díl ze série. A ta série začínala knížkou Ptáčník. Já jsem četla Ptáčník. Já ne. No, ale další už jsem nečetla. Teď jsme vlastně přečetli spolu poslední díl. Určitým způsobem, podle toho, co jsem jako já četla, tak se tam v celé té sérii prolíná vyšetřovatel, který má zřejmě nějakou minulost, že se mu ztratil bratr v dětství a on po něm pořád pátrá. A tady tato knížka je ukončení té série a na konci té knížky je vysvětlené, jak ten bratr jakože skončil, jakože svým způsobem, nevím, jestli mám říct, že ho našel, ale dalo by se říct, že prostě zjistil, prostě přišel, co se na to, co stalo. Se stalo. No. Což teda já se přiznám, že já jsem na to nepřišel, protože já jsem knížku četl ve čtečce, takže vám úplně neřeknu, na jakou stránku jsem došel, ale došel jsem do 20% a vzdal jsem to, protože mě to nudilo. Prostě nebylo to, nemělo to spát, bylo to nudný, navíc tam byla taková jedna scéna se psem, která mě úplně jako nesedla. Sice to prý jako a ono je to zrovna důležité. Ano, je to důležitý, ale... Ten pejsek je tam důležitá postava, no. A no, on to nedočetl, takže těžko 20% podle mě je opravdu málo, aby si člověk udělal nějaký názor. Já jsem tomu teda dala 3 hvězdičky, takže taky až tak nadšená jsem nebyla, ale ta knížka má na databázi knih snad 95%. Jo, proto já souhlasil, že do toho půjdem, no, ale já bych tomu teda... Ona není asi úplně špatná, určitě ne, já nevím, možná kdyby se on teda přenesl přes to, tak možná měla i špatné čtecí období podle mě, podle toho, co mě říkal. A ona se opravdu dá přečíst, jako jenom podle mě prostě autorka není můj šálek čaje. Mně nesedí, jak píše. Ona jakoby hodně přeskakuje, mi přijde, nemá to určitě takovou tu klasickou thrillerovou stavbu, že to prostě buduje to napětí, to já jsem tam určitě jako neměl, plus ze začátku teda ten otec od rodiny, což potom je teda údajně důležitý, tak on jde na operaci srdce, kde mu dávají vlastně prasečí chlopně a neustále se tam opakuje chrochtající srdce, prasečí srdce, a on se ptá srdce, jestli chrochtá, a ne. No, to bylo na začátku. Potom on říkal spíš bíj, srdce bíj, no. A tak jako fakt je to velice zvláštně napsané, já neříkám, že mi se to nelíbilo. Jako, bylo to zajímavé, něco to do sebe mělo, bylo to celkem chytré, jo. A
Ale zase, jako, že jsem nečetla celou tu sérii, tak ten vedlejší příběh jsem úplně nevěděla, takže to mě tam možná chybělo, nevím. Jo, ale nebudu číst ty knížky mezi tím. A pro mě teda, ono vlastně je to oddělení, ten příběh té rodiny a toho vyšetřovatele, co teda hledá toho svého bratra tam na začátku, co jsem já četl, tak je to úplně oddělený a ten vyšetřovatel tam vlastně vůbec s nima na začátku spojený není. A on je spojený přes toho pejska. No, a vlastně právě mě to vůbec nedávalo to smysl, no. Ještě tím, že to je teda sedmý díl ze sedmi, tak tuplem to nedávalo smysl. Ale tak jako možná, když se to čte postupně, tak to asi bude lepší. Tím, že se tam teda řeší něco z té minulosti, tak asi já bych doporučoval pro případné zájemce to číst od začátku. Asi jo, no. Takže tak to bychom mohli o té knížce skončit. No a teď vám můžeme ukázat, co bude Dana číst v září. Máme dvě knížky a řekli jsme si, že si dáme jako fakt výzvu, jo, aby to nebylo prostě jenom něco, co oba číst chceme. To znamená, máme dvě. První je knížka, co mně se líbila, ale myslím si, že Daně se líbit nebude, ale přesto to zkusíme. A druhá je knížka, co já jsem koupil ve výprodeji a podmínka byla, že to musí být do 100 korun. Tak začnem tou do 100 korun. Měl jsem s ní docela problémy získat, protože jsem objednával u knižního klubu a on mi doručil všechny, kromě této. A vevnitř je teda i účtenka, aby tam byl důkaz, že stál. A dokonce se vejdeme těsně i do těch 450 stran. To asi 450 stran. Jako. Tak to je fakt výzva. Tak to se bojím. To se hodně bojím, ještě máš 451 stran. Ajejejej. Ale je to thriller a upřímně, já ji mám doma taky. Já se na ní chystám, takže je to teda první díl. Ještě takže zatím, nevíš. Je to první díl ze série, kterou já mám doma. Já jako mně to přišlo docela zajímavý a hodnocení na databázi knih je taky relativně vysoký. I když v případě Blka se ukázalo, že to nevždy platí, ale... No já jsem od toho autora nikdy nečetla nic, ani jsem nechtěla, takže teďka budu muset. Tak uvidíme, no, ale už se toho bojím. A teď druhá knížka, ta je zase tenká naopak. Hurá. Ale to je teda moje oblíbená knížka, a tak uvidíme, no. Jo. To jsou zvědavá, už jsem o ní hodně slyšela. Je to paní, mají radši blondýnky, ale žení se s brunetkami. Ještě, že je tak tenká, tak už se tu si přečtu jako první. Je tenká a teda upozorňuji předem, je to psané jako deník opravdu hloupé blondýny, takže jsou tam chyby, jsou tam hrubky. A malé písmenka. Aha. No, jak to dáme. Takže jo, takže až to přečteme, tak bude video o těchto dvou knížkách a je to jako, že knižní výzva na podzim. Hmm. Tak asi v říjnu. Asi někdy, na konci někdy, někdy třeba do půlky října bychom to mohli dát. Když se jde na té hory bojí, tak jí dáme čas. Já. ještě uvidíme, čeho se budu bát já. No, začátek října dáme, nebo konec září. Já vám napíšu pod video přesné datum, až se dohodneme, kdy to budeme vysílat. Takže já myslím, že se můžeme rozloučit a teď si můžete pustit zase video Ondry, kde budeme rozebírat tady tuto knížku a knížky, které mu dám zase já. Takže se loučíme a nashledanou. Nashledanou. Jo. Jakože když zamávám. Je to vidět, ale fakt musíš mít hodně natahlou tu ruku. Tak, no, je tam vidět. Trošku. A co, je to sranda, ne? Aspoň.